Zdravím tady Trot, vítám vás u 29. dílu kampaně za upíří rod von Karstein. Sice teď budeme mít hodně upírů, ale co už. Dneska nestihnu nachystat novou sérii, takže to vyřešíme takhle. Věřím, že nikomu z vás to nějak zvlášť nevadí. Zvláště když tady teď naháníme posledního prince chaosu, je tady Sigvald Velkolepý s docela pěknou armádou, ale proti naší přesile nemá moc šancí. Pokud se nám ho samozřejmě podaří chytit, jo, tady máme upírku. Pořád si nejsem jistý, jestli je to jediná armáda od chaosáků, anebo jich mají více. Každopádně jsme na docela dobré cestě je všechny zlikvidovat. No a potom snad konečně přijdou na řadu Bretonci. A nejen oni, protože tam mají docela velké spojenectví. My na druhou stranu taky nestojíme úplně sami, což je takové netypické, řekněme, ve Warhammeru. Ale tak byla příležitost uzavřít spojenectví s orky, zelenokošci, tady s těmi. Tak proč ne? Aspoň za nás zaberou nějaké ty hory. Louky, lesy, kam my se nechceme spát, protože kdokoliv, kdo nemá tunelování, tak nebo alternativu k tunelování. Elfové mají svoje, že jo? Neříkají tomu tunely, říkají tomu nějaké stezky nebo co. Beastmeni mají svoje, ale víte, co tím myslím. Tak všechny ostatní rasy v horách, to je naprosto peklo a utrpení. Děs a hrůza nebolí a už bychom mohli být na tahu. Teď samozřejmě nevidíme, kam se pohnul Sigvald. Takže ho musíme najít. Kdyby zůstal na místě, teoreticky máme dost. Tak, samozřejmě na místě nezůstal. Tak, tady jde Vlad. Vlad jde po něm. No jo. On po nás půjde, že jo? Tak zkusíme jít tady jakože s posilou. Ztráty budeme mít, co se dá dělat. Takže máme tady Vlada, pak tady máme dalšího Karsteina, ten je zde. A teď je otázka, jestli tady zůstane, anebo víte co, já ho přesunu tak nějak semhle. Já ho přesunu tak nějak sem, protože tady máme potom Bretonce, přitom s Bretoncema tady máme co zabíjet, 58, 60. Berem 60, potřebujeme polípky. Výborně, 11, krásné. No, spojence zabít asi nebudem, co? Tak to řízneme ještě tady po pobřeží, jestli něco nenajdem, já si myslím, že ne. Počkat, musí tady ještě něco být. Protože měli tam Norska, tam měla území. To znamená, někdo tam ještě bude. To je tady, jasný. Heinrich. Jo, ten jde tak nějak tady dolů. Protože v momentě, kdy nám trpaslíci vyhlásí válku po útoku na Bretonce, tak to chceme být na chystání. Tady je... Ano. Tady na severu je Isabella level 6. Isabella Vábení. A s ní potřebujeme naverbovat ještě docela dost věcí, jenže nic, co tady aktuálně můžeme. Tady můžeme ale jako dobré věci oživovat, neže ne. Tak, 15, co nám chybí? 19, něco nám chybí, něco jedno nám chybí.
Jak my ty armády máme vlastně stavěné? Vůz nám chybí, no jasně, Moriz Engine. Ten nemáme u Isabelly, no jasně. Tak moment, a to jsem tady taky mohl živovat, že? Krásná armáda, úplně nádherná, nádherná. Jako docela zranitelná, když přijde na to popasovat se s monstry. Tak a tady verbujeme další vojsko. Tím pádem chceme toto. Potom ještě jedny, jo, to je v pohodě. Armády se nám verbujou, nekromant zde, tadle benší je tady, ok. Máme ještě jednu benší, moment, moment, kde to bylo, tady to bylo, ne. Blokovat armádu, já mám ještě tu druhou. Tady nemůžu nikoho jako sejmout, tady nikdo nezůstal. Tady není žádný agent, no není, tady to je úplně pusté. Bude blitzkrieg na zabírání měst, úplně strašný, no. Armádama jsme teda hnuli. Jo, takže nám chybí akorát tady oblasti. Výborně, Kislev, naše vojenská provincie. Raz, dva, tři, čtyři místa, mám tři, protože potřebuju toto. Když udělám jeden, dva, tři, ale já bych spíš asi nejradši tohle zboural, ale to si chci nechat. Takže nebudeme dělat tady, asi terrorgeisty bych to tak viděl. No, jakože dobrý. Hnedka dáme ještě hradby, kolik máme 12 000, to jsou prachy. Obrodomské hory, jo, to je tady naše severní enklava, diamanty. Proč ne, dáme si diamanty, sice nemáme minus 2, klidně to můžeme mít zdaněno, protože ono se to jen tak... Aha, tady nic nám nevydělává v té pekelné jámě. Chceme růst a chceme... Tohle ne. Tak to. Zapnout to můžu taky, jenom abych to měl pozapínané všechno. Severní oblast. Tak, tady to můžeme taky zapnout. Daníme co jde. Plus 7. Z hufbar. Tak. No, máme 5 kilo, s tím už neudělám vůbec nic. 41 900 příjem při 6 armádách. To není vůbec špatné. Teď jdeme sledovat tady pana Sigvalda. Nevím, proč mám dneska nutkání vyslovovat důrazně některá jména. Ale pátky bývají občas divné. Jako... Pátky nikdy nevíte, co to s váma udělá ten den. Buď jste úplně rozbití, anebo úplně, jako úplně happy. Aspoň já, u mě to tak funguje. Takže dneska jsem asi happy, těžko říct. Asi jo. Rozhodně nejsem v depresi nebo tak. To se mi moc často nestává. A hlavně potom ani třeba nenahrávám, protože nemám náladu. No nic, to zase odbočuju, tady jenom naši spojenci, kterým jsme tak brutálně sesekali trpajzlíky a oni je stejně nejsou schopni dorazit. A možná jim jako nepomáhá, že musí přes naše území a tam ty jejich armády dostávají přes držku. OK, ale správný ork by si s tím poradil. Orkové mají nájezdnický tábor, takže imunita na přirozené ztráty, možnost verbování a ještě k tomu rabování území, na kterém... Sigvald prostě bude zdrhat, no. On ví, že nemá šanci teďko. Takže bude zdrhat, no. My ho budeme pronásledovat. My ho budeme pronásledovat, co nám zbývá, ho zastaví ten trolley fjord, podle mě. Ho zastaví v trolley fjord a musíme se dostat s naší upírkou ze severu a... Ona ho nepřibrzdí. Upírka ho nepřibrzdí, upírka nepřibržďuje. No, ona
narušuje doplňování armádě. Jo, tak jsou tady další, hele, dějte se. Je tady druhá armáda, ok. No, musíme postupovat a nechat se takhle rozbít, jinak nemáme šanci. Ho rozsekat. To mi říkej, Vlad lítá normálně jako blázen. Jo, ty můžeš zůstat tady, kde seš. Vlad normálně lítá jako blázen a dneska mu to teda jako moc nejde. Heinrich, Heinrich! Heinrich, pojď sem. No, to je jedno, tak jako kempni to tady, máme pokrytou celou tuhle tu stranu. Ještě ti tady dáme druhou armádu, Izabela by mohla se přesunout možná... někam sem, když už máte full. Izabela a tady dole chlapec. Nemůžeme oživit? Mrtvoláky nemůžeme, ok. Tak, jdeme verbovat jednoho, druhého letce. Nějak mi dochází pěchota, ale já bych to viděl spíš, že si dám druhého Vargulfa, dáme si druhého Terrorgeista. Proč ne, nechce se mi vracet potom zpátky a on s ním plánuju jet dolů. Takže, Obrodomské hory. Tady se nám to celkem krásně vylepšuje. Pevnost Ostrosk. Pevnost Strago. Jo, tuhle provincii taky nemáme úplně, jakože není úplně košer pro nás, ale tady máme růst, krása, trolí země, východní oblast, legendární Prák. Tak pojďme. Tohle. No, tak, a co tady s tebou? Co tady s tebou, hochu? Co tady postavíme jako další? No, postavíme tady proti krysákům, ať jakože to mám. 15 000 a ještě krvavá řeka. No, mám rád takové ty města, kde mají přístav, protože upíři nemají moc baráků do těch menších měst. Když je v malém městě přístav nebo nějaká special surovina, je to hnedka lepší. Tak jo. Tady bohužel ty máš snížené šance, no 50%, takže ty nebudeš dělat nic. Zatím upírka, tak tady zkusí dát políbek tomu Čičmundovi, jo. Tomu už věřím, že dvě armády jsou všechno, co chaosaci mají, to už jako dává smysl. Akorát nedává smysl, že jsem tady nenašel žádného agenta. Já počkat? Just ne? Já nemůžu zabít tady pana rytíře. Proč ne? Protože už je mrtvý. Ale tady se něco vrací, tady bude strašná spousta věcí. Co budeme moct udělat? Tak. Bohužel jsme chaosaky zahnali od Bretonců. Což není dobré, jo, jako jen tak. Prostě to není úplně, to nechcete. Nechcete zahánět chaosaky od Bretonců, když Bretonci jsou to, co máte v plánu napadnout velice brzy. No ale co se dá dělat? Tak, pojďme. Plán zkázy od klanu Skrýr, jasně. Piráti ze Sartozy, ti tohle dostávají přes držku nebo já nevím. Jako úplně ideálně, kdybych cípli a my jsme si zabrali jejich města, to by nebylo vůbec špatné, jako vůbec by to nebylo špatné. Ale tak víte co, těžko říct, jestli to vyjdete. Honem, potřebujeme zabít Sigvalda a tu druhou armádu, která je úplně v klidu, ale on se tam vrátí archa, on za chvilku to tam přehodí se. Chaosáci si taky dávají legendární lordy do toho. OK, tak je na moři. Teď je otázka, jestli ho dokážeme na tom moři dohnat nebo ne.
To, že my ho nemůžeme nechat zdrhnout. To je to. Ale mohl jít na Trollifjord. Tak pume. Chaosaci se strašně blbě chytají. Jo, mám výzkum jeden na plné obratky. Tak naštěstí tady se můžeme doplnit. Bych mu potřeboval naběhnout, no ale... Chaosák pošahaný. Na nic. My tady zkusíme tohle a jdeme hledat druhou armadu. Výborně, úspěch, takže si hnedka dáme další políbek. Probudíme tady třetí level, ne, počkej, kde to bylo? Tady, že? Počkej, nebo tady? Tady, imunita proti přirozeným ztrátám. Ale je to nám bohužel na neposkvrněném území pouze, ne na chaosáckém území. Které by nazval neposkvrněným jen ten největší optimista. A tady už to je, tady už to je skoro jedno. Skoro jedno, naší upírko, ještě má 7 levelů. Musíme najít tu druhou armádu, kam šla. Tak je třeba sledovat mapu, kam se to hne. No, ty chaosaky budeme nahánět ještě dlouho. V podstatě s nikým jiným se hýbat nepotřebuju. Jo, Sibylla tady dole. OK, ta armáda je někde v prticích. A tím pádem jdeme stavět. Tak, tady nějaké ty prašule. V pekelné jámě další level, krása. Severní oblast, taky level, to nám dává růst. Tak to. No a máme 30 tisíc, příjem 30, teda 45. Moment, mlkujeme se, jak jsme na tom s temnými elfouny. Tak, zelenokožci, OK, dynastie. Nás mají taky rádi, ale jako nebudem to přehánět s tím přátelstvím. Jo, ti jsou pořadí v síli třetí, počkej, kdo je první? Ne sídla. Lothern je první. Lothern válčí, no má toho dost. Má toho dost, ale všechno jsou takové zbytečky. Sice se nám ještě neuchytili na starém světě, hej. Já to potom zkusím, já je tady zkusím nějak obklíčit, ale otázka je, jestli mi to povede nebo nepovede. To je jako dobrá otázka, no. Potom švihneme to na Bretonce, jo, Izabela se ještě musí hnout. Tady ty dvě armády se si poradí s Bretoncema na severu. Jim to tak nějak jako vysekáme. Necháme si tam snížit asi nákazu. Dvě armády budeme mít dole, nebo teda jednu armádu dole a jednu proti trpaslíkům tady ve vnitrozemí v horách, protože orci jsou naprosto nepoužitelní. Je pravda, že jsem jim sice jako nedal útok na nic, jo, ale člověk by čekal, že to prostě dají, že schromáždí 3-4 armády a něco si dobijou. Ne, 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 promiň, promiňte chlapci, vás mám v plánu dobít. Pokud se nestane něco hodně, hodně zasadního, tak vy půjdete, teda padnete. Jo, není důvod nechávat tam krysáky s jedním městem. Na severu jsme měli krysí spojence, vák zelenokožců pecka, tak byste mohli něco dobít, ne? Na severu jsme měli krysáky s docela dost městy, zabrali nám Prák a tím pádem díky tomu se chaos rozlezl jako blázen. Protože kdybychom měli Prák, tak dokážeme ošefovat průsmyk na sever, nepadne Norska. Jo, my bychom na ně mohli posílat vlnu za vlnou nemrtvých, to by mohlo být... princ Sigvald jde po nás! Dobře, dobře Sigvald, dobře. Tak si jdeme dát bitvu, ještě že tě nemusím nahánět. Máme sice, jo, my budeme sice brutálně unavení, ale můžeme se stáhnout.
Můžeme se stáhnout k našim posilám. Budeme sice brutálně unavení, ale máme výhodu, pošlem dopředu generála, vlada a tyhle z ty srandy. Jo, to půjde. Tak, no dobře, tak změna plánu. Změna plánu, jdeme těžce po nich, protože naše posily přijdou z druhé strany. Tak, to samozřejmě se taky tak jako vždycky stane, ale dobrá. Zabereme kopec, hele. Žádný stres, zabereme kopec, nesmím tady nechat Morris Engine, neboli pekelný stroj. Jako posledně. To bylo vtipné. Teda já jsem se moc nesmál, jo. Ale přišlo mi to takové funny. Tak, tady máme letající chlapíky. Zahájí bitvu. Šplhám nahoru. Je třeba jenom víc ošifovat, jo, oni už na nás mají dostřel, pecka. Tak, tady je Vlad. Vlad je dopředu, jsi unavený? Moment. Je Vlad utahaný? Není. Hele, nejsou unavení, to je dobré, proč nejsou unavení? Nevím, ale vůbec mi to nevadí, že nejsou unavení. Tak. Tak, už nám to, už to tady po nás pere. Už to tady po nás jde. Tak, já se nenechám jen tak jako tady spacifikovat ani náhodou. Rytíři chaosu. Snížíme jim pěkně útok. A sakra, to jsou halapartny. Dobře, to budou ti vyvolení zmeci, ne? Ne, válečníci chaosu s halapartama, fajn. Je to tady trošku bordel, jakože, ale to jsme si zvykli, poslední dobou to bývá často. Což nevadí úplně, jo, protože my tady máme docela dost jednotek, které to můžou pošefovat. Tak. Co potřebujeme to je brutal. Jsem si možná měl dát řídit malou armádu, protože aspoň... Tak, protože aspoň by tady z toho nebyl takovýhle hnusný bordel. Kdyby aspoň ty jednotky posil, jsem řekl 4x aspoň. Mně stačí málo. Mně by stačilo aspoň, kdyby ty jednotky chodily seřazené tak, jak je mám na kartě. Aby z toho nebyl takovýhle hrozný gulaš. Tak, ale teď bychom tady potřebovali magiče, jo, to je on. Takže dáme tady debuff. Protože tohle se mi vůbec nelíbí. Tak. Výborně, máme další, máme toho magiče znova a chce to dát ten vír. Tak, výborně, jak to tady vypadá? Tady se nám to řeže, to je dobrý. Tady jste možná až moc odvážní a smělí, takže zpět. Ty prosím tě plivni tady, tady máme dalšího, pojď sem. Co ten, jo, tady jsou v klidu relativně. Musíme si dávat majzal, protože tady míří se zrcadlová stráž. A to nejsou žádné ořezávátka, to jsou Sigvaldovi nejvěrnější. Jako... Jsou takový hodně naleštění, chlapci. Tak, jak to tady vypadá? Tak, moment. Tady to je docela brutální, já tady nemám žádnou pěchotu. OK. Jízda se trošku stáhne. Pěchota sem míří, to je fajn. Ty se taky trošku stáhneš, výborně. Jak to vypadá tady? Tady jsme to sejmuli krásně, takže sem jenom musím dostat zbytek našich jednotek. Máme Vlada někde? Nemáme, Vlad, okamžitě naběhni sem. Tak, tady sejměte tuto, upírka tu někde byla.
Tam má buff. Tam má buff. Může si dát obranu, může si dát tohle. Ty seš tady. Tady jsou nějaký, jo, víte co, sejmete ty vozy, nevím, jestli se vám to úplně povede, ty vozy, to je pěkný děs. Pěkný hnus. Nemáme je rádi ani trošku. Tak. Sejmu trpezlíky, výborně, tady je ten, takže ty plivní po nich. Výborně, vy to začněte obíhat, nekromant, pojď tady k tomu chumlu, ať se léčí. Jo, jo, tady potřebujeme posily. Tady potřebujeme posily, just ne, potřebujeme posily, jako. Tak. Výborně, už můžeš pívat znova, nemůžeš. Nevadí. Tady máme jízdu. Jízdou zahájíme obchvat. Tak, naběhněte sem, vy nabíhejte tady. Tady máme strašně spoustu ještě potvor. Je takový krásný chumel. Roupír je nejlepší, když se jednotky drží ve chumlu, protože potom... Jo. Tyjo, dějte se, jak nám to tady padá, to není vůbec vtipné. Tři, můžete za chvilku plivat. Že potom máte lepší léčení a všecko. Krása. Běhni tady. A moment. Zase tady na mě naběhli všichni. Tak. Upíří. Sem. Možná bych chtěl naběhnout na pana Sigvald, má léčení. On má totiž, nebo ne přímo léčení, ale má zbroj, kterou se léčí. Takže... Nekro hodí tady léčení na celý tenhle ten kupek. Vecka. Pojďte sem. Upírka musí hodit. Na Sigvalda, nekromanti by měli začít sosat nějakou manu, protože jako jinak jsme v háji. Tak, tady to je dobré. Tak, sem. Kdo nám chcípá? Tady tamhle stráž chcípá. Kde je? Tady. Uhum, protože vozy. Protože vozy. Tady léčení. Vozy jsou pěkný hnus. Oni jako nemají úplně top morálku nebo něco, jo, ale... Dobrý. Dobrý, jako já si myslím, že v pohodě. Ještě tam tady žije toto. Můžeme dát Morris. Tady je parta těchhle chlapíků. Tady jsou vozy. Okej, ale ty umřou. Výborně. Chtělo by to ještě nějaké léčení. Vyvolení z halapartama, no ti budou žít ještě dlouho, hoši. A daleko je. Co mi někde umírá? Tady. Dobrý vítězství, i vyvolení začne zdrhat. Ale ty vyvolené bych rád jako trošku pobil, protože to jako, to se mi vůbec nelíbí. Že by mělo jich tolik přežít. Tak. Tak, přejďte to, trošku to zrychlíme. Ještě můžeme dát nějaké léčení, to je jedno úplně na koho, důležité je zapnout to léčení pro všecky. No, výborně, ukončíme bitvu. Super! 305 jich zůstalo, nám toho ani moc nezemřelo. Ale naše vojska jsou opravdu jako malinké. Jo, my nemáme zas tolik početné armády. Monstra dělají hodně, ale monstra taky hodně zabijou. Akorát nevím proč.
Akorát nevím, proč jsme nebyli unaveni z toho zrychleného pochodu. Jestli já tam nemám někde nějaké talenty, které to negujou. Už si nepamatuju. Sorry, jako. Kde si mám pamatovat všechno, když upíry hrajem už dlouho jako blázen. Ještě dlouho budem. Jako do, já to vidím tak konec roku. Minimálně. Aspoň tady pořád s náma bude nějaký ten Warhammer, když jsme teď ukončili Markuse. Něco člověk ukončí sérii, tak hnedka lidi chcou další Warhammer. Máte tady upíry. Což je jako, musí stačit. Prozatím. Prozatím to musí stačit. A co bude dál, to se uvidí. No jako takový ten základ z Warhammeru máme zase pokrytý, dokud nevyjde další DLC, ale přemýšlím nad jednou sérií z Mortal Empires, kterou bych si dal na velmi těžkou. Bude to porod, bude to pěkně na houby, budu muset trošku změnit game style, takže žádné hurá akce jedna armáda proti třem, pokud tomu půjde se vyhnout. Prostě budeme hrát na přesilu. Pokud to chceme dotáhnout do úspěšného konce. Strašně dlouho tu přesunu mít nebudeme, jo, takže o to bych se zase nebál, jako. Fajn. Tam zase něco umřelo, i Vargisti nám umřeli, kluci. King of darkness. I shall enslave the world. Tak. Výborně, tady Sigvald je down. I shall go. Tak. The von Karstein. Jako v ideální světě bych se teď chtěl tady vylodit, ať můžu se doplnit. Nemůžu se doplnit. Proč ne, kruci? No to je jedno. A ty jsi plnější, takže směr sever, tady máme nějaký vrak, to je fajn, ale jednak tady musíme najít tu armádu chaosáků. Tady asi těžko jako odbočili takhle, takže buď šli tudy. Tady jsou. No jasně, a už je tam co? Už je tam zase kolek. Tak fajn, už tam zase máme kolka. Ale proti kolkovi jsme ještě nebojovali, že? Tak tady si to teda užijem. Ty seš správně. Taky už správně, máme level. OK, náš King už. Co ti dám? Dám ti výcvik, jednám tady tuhle tu bandu trošku vycepuješ. Izabella, to je už to, tak jako ještě vědí, ale bude. Velice brzo, spíš by mohla jít až sem. Pak se totiž potřebujeme přeplavit, dřív než to bude Bretonci, to znamená ještě ojet o pár dál. Možná tady. Uvidíme, nějak to vymyslíme, nějak to dáme do kupy. Spíš vážně tady, do tohohle přístavu. Ať se nestane něco nepěkného, příští kolo další armáda, parádička, upír si byla. Chce to nějaké ty polípky, a tady zase se nikdo nehybe. Tady. Ukladná vražda, 12. level. Tak, poškodit hradby. 70 tisíc, já si začnu verbovat další armádu. Co má chudá gupír dělat, když má tolik jednotek, teda tolik peněz? My nemáme peníze. Pozor. My máme temnou magii. Je tam to rovnátko, takže to jsou v podstatě prachy, ale... Ale my máme temnou magii. Jo, takže bacha na to. Wow, já tady nemám co stavět. Já mám 70 tisíc, nemám co stavět. No tak to jdu verbovat další armadu. Tak, moment, akorát to třeba projít. Koho máme? Máme Karsteina, máme dalšího Karsteina. Máme tady Strigoje, Kemlera, Izabelu. A Gerlicha, to je tady ta naše patnáctka, to znamená. My potřebujeme lanýskou pokrevní linii, tu ještě totiž nemáme, jakože nepoužíváme. Karsteinu máme, Nekrarku máme, to jsou ti kouzelníci, oni jsou docela dobří. Nemáme krvavé draky. A to je asi tak všechno, co nemáme, co?
Vezmeme si tady tuhle borku. Co jsem něco splnil? Co jsem to splnil? Probudí mrtvé. Aha, naverbuj toho. Zkušenosti, naklady na verbování. Parádička, 4 tahy. Tak. Ty ženská, ty seš co? Tak, tady máme nějaké věci. To je dobré, to si dám. To je jako dobrý prapor. To je taky dobrý prapor. Pohybový dosah v kampani, tak. No a moc toho dalšího nemáme. Odolnost vůči magii to dáme v rejtu. Mám, jo, dobrý. Si myslím, že v pohodě. Předmět. Vzbuzuje strach. To bychom mohli. Kouzelný. Ona bude kouzelnice, protože tady má tohle. Ona bude kouzelnice. To znamená, když je kouzelnice. Má tady jako docela i solidní. Včelí královna, zombie drak. Má zombie draka. A chceme s ním udělat kouzelnici, nebo s ní chceme udělat, nebo s ní chceme udělat bíce. Na tom zombie drakovi to úplně svádí. Absolutní vitalita, bonus proti pěchotě, no. Dobře, takže je to válečnice. Tím pádem naverbujeme nekromanta. Tak vychytralého nekromanta a naverbujeme ženskou, naverbujeme upírku. Prohnaná, anebo mistr zbraní. Mistr zbraní zní fajn. Rozdáme levely. 11 upírka hlad, vysátí duší level 2, obrana, divoké oči, jo, ještě doplňování jednotek. Může být, ten další ti dáme potom. No a nekromant, tady ten má super věcičky. Nehekarovou invokaci, tanec smrti, a pohyb, smrtící vír, uzemňování magické rezervy. Sakra, já jsem myslel, že mu to vrátí ten poslední, no tak nic. Tak znova. Znova a lépe, protože já místo magických rezerv si dám arkální vedení. Rezervy jsou fajn, rychlost doplňování many je taky docela dobrá. Pojedeme samozřejmě všechno. V tom nemá smysl se nějak omezovat. Jo, jenom ta borka nás stojí 2000 něco, jo? To je docela vtipné. Takže pojedeme tebe, protože můžeme, tady toto, protože chceme, další, toto a máme to v pokupě. Tak, jeden políbek, další armáda, tak jsme na tom s časem, jsme na tom dobře, musíme bránit naše kámoše tady severany, ti jsou fakt, že bychom jim poslali nějaké prachy? Platby, nabídnout platbu. Já ti tady pošlu 12 000. Dobře, tak 16. Tak, zkus se z toho trošku zpamatovat. Já tě budu ještě potřebovat. Takže tady je kolek. A tohle by měla být poslední armáda chaosáků. Kam se hned, to nevím. Jestli zvládneme jenom s jednou, měli bychom. Jako měli bychom to dát jenom tady s touhle armádou, i když je trošku nasekaná, tak přece jenom. Tohle je jenom 15 jednotek. Je tady hromada monster a velkých a koní a tak, ale není zase tady tolik pěchoty, takže naše monstra. Není tam moc halaparten, takže naše monstra budou moc taky řádit docela. Lothern, jestli ta jedna armáda bude stačit tomu, abychom přeskočili Lothern na první pozici, tak se zase bude vyjednávat o něco málo lépe. Jo jo, to jsou ty argumenty. To jsou ty argumenty, tak, upíří pobřeží, pojďme. Ta mapa je skoro jako máme dost ty mapy, máme tak 20% mapy máme určitě, se spojencema víc. Ale jak se mohla Norska nechat takhle rozbít, je pro mě neustálou záhadou, fakt nevím. Jo, jak to ti borci dali, že to nedali a že chaosáci jakoby dali, jestli mi rozumíte,
to tím myslím. Nevím. Tak jako Norska, no. Norska, tam musíte hrát hodně na monstra, ta její pěchota je sice slušná, ale není to top. Tak. Ano, pane Kolek, přesně tak. Přesně tak. Ještě se rozbí trošičku. Trošičku se rozbí. Tak. Zkusíme to švihnout a dát to jenom s jednou armádou. Doufám, že to vyjde. Doufám, že to klapne. Že chaosáci odpadnou. Já jsem teď dal zničení frakce z Kegio, tam se to řeže pěkně. Připraven výkonu služby, tak. Welcome to my court. Kill. Carnage. Nedokáže, ale on se by se teďko neměl moc hnout, ne, dokud s náma nebude bojovat. Jo, my jsme ho dostali do našího, no, to je super. My jsme ho dostali do našeho vlivu. Já jsem se chtěl vyléčit, namísto toho chytnem hurikán. Je parada. A naštěstí to klaplo. 32 tady s Kel'Thuzarim. Kel'Thuzarim, já už ti nemám co dát, chlape. Fakt nemám. Ty už máš úplně všecko, kromě tady těch nějakých blbostí dole, jo. To... Kdyby ti to dávalo nějaké věci... Můžu ti dát noční můru, proč bych to dělal, když máš svoji kárku pekelnou, teda 3, dokonce na výběr. Tím pádem pojedeme specialistů, no, ale nevím. Jednotky. Já potřebuji akorát tady se tady s holčinou verbovat, že? Ne, ještě nepotřebuji, ale má level. Horkokrevný a přišvihneme k tobě. Agenty, ať se kluci trošku trénují, mrkneme, s tím nemůžeme něco dát. Nemůžeme jim dát vůbec, ale vůbec nic. Jako něco málo se tady najde. Něco málo tady máme, máme málo věcí, potřebujeme někde začít obchodat. 90 tisíc, takže... No, východní oblast. Tak, teď si můžeme dát stavit fakt úplně všecko, výborně. Wolfsgrad je první obranná linie proti chaosu, taky vždycky první padne. Jo, dobře, když nepočítáte tady, jo, severské přístavy. Protože ty padnou opravdu první. A oni se to tady podařilo nějak stabilizovat, hele chlapců. Co tohle z toho jako je? Co tohle z toho má být? Dobře. To znamená, ty jdeš tady, aby si potom byla ready. Tady máme tohle, Vlada pošleme sem, tady bych potřeboval ještě asi jednu armádu. Jo, vím přesně, kde pošlu to druhé vojsko. Tím pádem, ne, tady se verbuje proti trpajzlíkům a tady tuhle armádu, tak tu pošleme přesně tady do téhle z té díry. Jo, přesně tady do téhle z té díry. Máme to pokryté zhruba nějak jako skoro celé všechno. Tak, super. A kde je ta armáda? Neříkej mi, že jsou pořád někde v... Našel jsem je. No, tady zase taky nemám co. Našel jsem je, takže můžeme sbírat krvavé polipky. To mi připomíná, že jsem nejel s upílkou. Ta se tady udělala takovou okružní cestu. Hele, ale našla nám kolka. Jako, to žádná. Tak, ten teďko na nás zautočí, tož nemůže dát, jako. My jsme si trošičku rozbití, ale kolega na to mnohem hůř. Nemůže se hnout. Sjednání vojenského spojenectví Lothar a Sudenburg. Sudenburg jsou ti chlapici v Nehekaře, nějací na severu. Na severu Nehekary je hrozný bordel vyprav. To se nezdá. Jo, aha. Ne, hoši, fakt ne. Fakt ne, já už mám spojenců dost, já si jich vážím, mám je rád, všechno, ale... Pokud zrubete... ukažte, že na to máte být mojím spojencem, jako... Já jsem teďko vládce starého světa prakticky, zůstali tady Bretonci, nějací orci v horách a tak dále, trpaslíci, ale co se týče říše, tak ta už patří nám.
No a s náma jako nemůže kamarádit úplně jen tak kde kdo. Tak, válečníci chaosu, co ty? Co ty? Nic se ani nehne. Nemůže se hnout. Jo, on se zakempí, aby dostal bonusy, to je chytré, to je jako rozumné, ne chytré úplně jako ne, ale řekněme, je to rozumné. Ty zase co, vojenské spojenosti nebo něco, ne? To víš, že jo. Tak, Karakadrin si zabrali chlapci, no tak tam musíme poslat armadu. Nachystáme to všecko. Tak. Co to zase bylo tohle z toho? Bože. Jasně, že jsme něco oživili, ale jako... Tam umřelo úplně všechno. Úplně všechno. Krucinál. No, tak to nevím, jak to tady zkusíme, teda ty půjdeš tady. Jo, což nepůjdeš, no tak jo, tak pojď sem. Ty totiž musíš zbesunat Bretonce tady v tomhle z toho bordelu, Jo, nepodceňujte Kolka, vůbec to není žádná sranda s ním. Semlí jsme, musím se pojat. Jestli je chaos, ano, zničení frakce, takže teďko přijde event. A my tady s Vladem kašlem na tenhle z ty nehostinné pustiny. A plujeme do našich hostinných domovských přístavů. Jenom proto, abychom zautočili na Bretonce. No, Bretonci musíme je pokryt tady taky trošku. Si dáme nějaké zase prachy na horsce, zkusíme je trošku nadopovat. Ono vážně reálně hrozí, že dostanou přes držku a to bych jako nerad. Tak, potřebuje zvednout nákazu, minimálně ať to pomáhá nám a škodí nepříteli. Pevnost Ostrosk. Východní oblast, no výborně, tak to. Hradby. Legendární hradby města Prák. Máme. Tak. Jak se trpasníci dostali k tomuhle z tomu městu? Je mi trošku záhadou, jak to chlapci zvládli, no ale tam se míří armáda, takže si udělá odbočku. Protože pár tahů a... Nech válka započne. OK, jdeme trošku nadopovat naše spojence. Budeme je potřebovat. Dáme každému tady velké prachy, orku mi dáme taky, i když orkové jsou na tom relativně... Orkové jsou na tom relativně dobře, tak je nebudeme podceňovat, trošku si je uplatíme. Je, kdybych neměl tolik peněz, tak do toho nejdu, protože ty prachy mám. A nemůžu jim dát další peníze, OK, došli nebo co? 24 tisíc tomu říkáte, že došlo, no tak dobře no. Tak jo, tady, jak to tady vypadá? No, dáme si verbovat. Dáme si verbovat, ještě něco jsem chtěl, jo ty, počkat, moment, zpět. Tak to, kryptové hrůzy potřebujeme naverbovat. Tak, tak, tak. Jo, jo, já jsem se divil, že mi to tak divně vychází. Dobrá. No, já si myslím, že si počkáme na ten event, takže ještě dáme jeden, dva tahy. Nachystáme to a příště, což bude, kdo ví kdy, teď se mi popravdě upíří o víkendu, hrát nechcou. Zítra bude Trons of Britannia, v neděli si dáme Druidstone, to je také odpočinkové, i když teď
Teď jsem se tam zasekal v jednom kole docela pěkně a... Má se až příští víkend? Asi jo? To zase stihnu všechno zapomenu. Tak, musíme se dostat do pírku. Musíme trošku poladit bretonce. A sakra, tady jsem se měl vrhnout někam úplně jinam. Zapomínám a to není dobře. Ještě kousek. Uvidíme, co ta Norska, jako teď se mi nasypal docela dost peněz, celkově už řekněme 30 tisíc, dal jsem něco orkům, dal jsem něco dole pirátům. Norska by se měla trošku zpamatovat, já se pokusím bretonce vysekat tady z toho jejich území. Docela se divím, jak se jim daří to tady držet, jasně musí tam mít armády, jo, aby to udrželi, v každém městě jednu. Jinak by jich cípli na veřejný pořadek, ale i tak se divím, že to zvládli. Kluci šikovní. Nepovolený vstup cizích vojsk, už se mi zase nelíbí, co tady dělají páni trpajzlíci, jako fakt se mi to nelíbí. Páni trpajzlíky musíme naučit slušnému chování, zase jednou. Jakože primární plán je zaútočit na Bretonce, ale trpaslíci jsou s nima ve spojenectví, Lothern je možná s nima ve spojenectví, oni tady mají docela solidní kliku. Nemyslím tím na dveřích, ale klíku jakože uskupení frakcí. Ale jo, tak jo, dám ti. Chceš co? Vojenské spojenectví, ooo. Hele, chlapče? Ne, protože, jo, já jsem ti to mohl dát, protože konfederaci, ooo, počkat. To jsem ti mohl dát a zkusit potom konfederaci a zabrat si ty města tam, takhle. Zase, umrkneme se zase trošku do diplomacie, vyhlášení války. Věk míru, když ze sebe poslední z válečníků chaosu vydal... Vidím tady dvakrát poslední. Počkej, kde to bylo? Když ze sebe poslední z válečníků chaosu vydal poslední trhané zaječení a vydechl naposledy, na celém světě zavládlo hrobové ticho. Rozsekané mrtvoly, rozeseté po celém bojišti, leželi bez hnutí, dokud je neoživíme. Jejich marný boj skončil. Jediným vítězem zde byla smrt a my jsme její avataři. Po chvíli však bylo mrazivé ticho přerušeno. Zvedl se ledový vítr, prosycený zápachem věčného hrobu. Rozevlal cáry kdysi hrdých praporců, nyní zašlapaných do bláta a načechral peří supům hodujících na tělech padlých. Tak už to na světě chodí, velcí páni hrdí na svou sílu, mezi sebou soupeří o nadvládu. A málo jim záleží na tom, že smrt trpělivá a neúprostná jednou čeká všechny živé tvory. Zatímco slabí hledí kupředu ke zlatému věku budoucnosti, moudří už se rozhlíží kolem a snaží se zjistit, kdo učiní první krok. Zajistí si ho pro sebe, štít civilizace, který odvrátí smrtící útok chaosu, jim najednou připadá těžký a neohrabaný. Ti, kteří jej odloží jako první, budou nejrychlejší se svými noži, až dojde na nůž, do zad, to je víc než jisté. Spolubojovníci, kteří stáli bok po boku ve štítové hradbě, od sebe nyní odstupují a hledí na sebe podezřívavě. Spojenectví se začínají rozpadat a znovu se zhlukují bouřkové mraky. No! Já teda nevím, ale my jsme chaos odrazili v podstatě sami, jo. Nevšiml jsem si, že bych stál ve štítové hradbě. Ti začali teda hodně verbovat s těma prachama. OK. Nevšiml jsem si, že bych stál ve štítové hradbě s jakýmkoliv elfounem nebo tak. Ale bylo to poetické. No jo, tady je armáda, no, tak to je docela vtipné. Akorát, že my nejsme schopni se vylečit takhle. Já to musím zrušit. Musíme se i tady doplnit, minimálně do toho moře nebo čeho. Je tady sice bouřka, ale je to jinak spojenecké vody.
champion of the dark. Tak, pojďme. Další armády. To je moc nízko. Víc sever, víc sever, víc sever. Ano, přesně tady. Tak, my se dostaneme do města. Level pro našeho nekromanta. Tak, tak, tak. Já si myslím, že ti dáme kletbu času. To máš vyřešeno. Tady, ano. Chce to pomalu, vezmeme to pomoří, to je jistější. Heinrich. Ten je zde, ale tím to tady někdo vyplenil, ne, nevyplenil zatím, zatím nevyplenil. Ale počkejte chvíličku. Sice nemáme žádné zálohy, ale když tak nějaké naverbujeme, to nebude zase takový problém. Izabela je teda vyřešena, ty seš tadyhle. Takže pojď sem. Follow me. Tak, tady se nám verbuje, takže chceme... Máme. Sibyla. Jo, ty nemáš koho zabíjet, aha. Kde jsou všichni ti agenti? Tady není nikdo. Tady máme druhou, naši benší. Úspěch, další ty, další krvavé polipky. A ještě nám chybí tady, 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 tady Fräulein naše, ta půjde tak sem, proč ne. No, dostavili se nám nějaké věci, dostavili se nám nějaké baráky. Pekelná jáma, hradby, může být. Trolí země, no, tak tady toho máme, konečně můžeme utratit nějaké peníze. Chce to hrníčky, chce to hradby, chce to... Když hrníčky na to zatím kašlem. Víc nám vydělává toto. Tak a dáme si ještě... Ohřívadlo s prokletým ohněm, 14 000, těší mě to, zubar. Fajn, ale už nerozdávám prachy. No nic, přátelé. Viděl bych to tak, že se rozloučíme, protože... Příště nás čeká válka s velkým spojenectvím, což jsou chlapci z Bretonie. Což jsou chlapci bretonští. Moment, to musím všechno najít. Tady. Tady, Bretonci, třetí v síle, mají pod sebou celý jich, trpajzlíky, Lothern, no takže a ještě ty, ještě elfouny. Hromada věcí jde proti nám. Ale my máme taky pár kamarádů, ne že ne, zase se kamarádíme s Kemri, ale to Kemri teda je docela rozbité. A flotila hrůzy. Obchodní dohoda, nějaké prachy navíc, dohoda neútočení, máme přístup pro vojenské jednotky, ne, no však až budeme válčit s Lothernem, tak se nám ty vztahy zvednou. To všechno nás ale teprve čeká. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase, čau.